Při přípravě e-mailové kampaně si buď můžeme vybrat z předpřipravených šablon, tím, že ji označíme a klikneme na další, anebo si můžeme celou šablonu připravit sami. Takže jenom klikneme na další a otevře se nám nový čistý editor. Vyplníme předmět. E-mail, z kterého chceme, aby zákazníci věděli, že bylo odesláno. A teď si můžeme začít sestavovat šablonu. Šablony se sestavují jednoduše na základě drag and drop, jenom vezmete blok a přetáhnete. Máme buď to textové bloky, nebo obrázkové bloky, nebo klidně kombinace. Úprava jednoduše klikneme, otevře se nám správce obrázku, vybereme si obrázek, který chceme nahrát. To samé tady, pokud chceme blok vymazat, klikneme na křížek, odebere se celý blok. Text si upravíme a ještě vám ukážu používání placeholderu. Placeholder, neboli variabilní záměnný text, umístíme například, když chceme poslat e-mail a chceme, aby byla ta osoba správně oslovená, tak si tam dáme placeholder pro oslovení. Doplní se nám tu placeholder salutation a každý e-mail bude začínat dobrý den paní Nováková nebo dobrý den paní Svobodová podle toho, jaké oslovení máte vyplněné v kartě kontaktu. Když máme e-mail editovaný, můžeme si poslat náhled e-mailu anebo můžeme přejít k odesílání e-mailu